Z Bible se můžeme přiučit, co o sobě říká Pán Ježíš. Jan 6:35. Ježíš jim řekl, já jsem chléb života. Kdo přichází ke mně, nikdy nebude hladovět a kdo věří ve mne, nikdy nebude žíznit. Jan 8:12. Já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. Jan 8:23. Vy jste z dola, ale já jsem z hůry. Vy jste z tohoto světa. Jestliže neuvěříte, že já to jsem, zemřete ve svých hříších. Jan 8:58. Amen, amen, pravím vám, dříve než se Abraham narodil, já jsem. Jan 10:7. Amen, amen, pravím vám, já jsem dveře pro ovce, já jsem dveře. Kdo vejde skrze mne, bude zachráněn, bude vcházet i vycházet a nalezne pastvu. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Já jsem dobrý pastýř. Dobrý pastýř položí svůj život za ovce. Já jsem dobrý pastýř. Znám své ovce a oni znají mne. Jan 11:25. Já jsem vzkříšení i život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. Jan 12:46. Já jsem přišel na svět jako světlo, aby nikdo, kdo ve mně věří, nezůstal ve tmě. Jan 13:18. Já vím, které jsem vyvolil. Jan 14:6. Já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Jan 14:11. Věřte mi, že já jsem v Otci a Otec ve mně. Ne-li, věřte aspoň pro ty skutky. Jan 15:1. Já jsem pravý vinný kmen a můj Otec je vinař. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Jan 15:9. Jako si Otec zamiloval mne, tak jsem si já zamiloval vás. Jan 16:33. Já jsem přemohl svět. Zjevení 1:17. Neboj se, já jsem první i poslední. Já jsem potomek z rodu Davidova, jasná hvězda jitřní. Amen.